Hezký den, jmenuji se Petr Novák a jsem autorem projektu Burza pro každého. Dnes bych vám rád ukázal, jak získat na trhu výhodu oproti ostatním obchodníkům. Burzovní obchodování je především hra pravděpodobností. Obchodování na burze je o statistice, nikoli o předvídání trhu nebo věštění z křišťálové koule. Právě snaha předvídat trh a předpovídat budoucí tržní pohyby je největší chybou ztrácejících obchodníků. Trhy nelze předvídat. Jedná se o prostředí, kde se střetávají zájmy milionů různých obchodníků. Každý tento obchodník má rozdílné zájmy, rozdílné zkušenosti a představy o tom, kam se bude trh vyvíjet. Tím to ovšem nekončí. Většina z těchto obchodníků jedná pod vlivem emocí, nejedná racionálně. Tržní prostředí tedy není racionální a z toho důvodu ani předvídatelné. Ptáte se, jak je tedy možné vydělávat na něčem nejistém a nepředvídatelném? Pojďme si to ukázat. Abychom mohli být na trzích dlouhodobě úspěšní a vydělávat peníze, je nutné splnit několik důležitých kritérií. Dnes bych se rád věnoval jednomu z těchto kritérií, a to edge. V burzovní hantýrce se někdy používá pro slovo výhoda právě edge. Co je to vlastně ona výhoda na trhu? Proč je důležité ji mít a pracovat s ní? Jak jsem již zmínil, trhy nelze předvídat. Existují ovšem tržní situace, které se s určitou procentuální pravděpodobností opakují pořád dokola. Naším cílem je tyto situace identifikovat a pojmenovat je, abychom je mohli v budoucnu využít v náš prospěch. Naše výhoda na trhu může vycházet ze známých obecných vlastností trhu. Nemusí se jednat o nic složitého a většinou zde platí tvrzení, že v jednoduchosti je síla. Výhoda vycházející z obecných vlastností trhu má potom v podstatě trvalou funkčnost. Jednou z těchto vlastností je trendování. Trhy se opakovaně pohybují v různých intervalech a mají tendenci v započatém pohybu nějakou dobu setrvávat. Pokud trh nabere nějaký směr, bude se ho z největší pravděpodobností chvíli držet. My můžeme mít naši výhodu postavenou na tom, že budeme obchodovat pouze do aktuálního trendu z trhu, do aktuálního směru trhu. Stopovat trh, sledovat jeho aktuální trend máme možnost různými nástroji. Nejznámějším, nejpoužívanějším a vizuálními obchodníky vyhledávaným nástrojem je klouzavý průměr. Jedná se o průměr cen jednotlivých časových úseků. Statistickou výhodu na trhu můžeme dosáhnout pomocí sofistikovanějších nástrojů, které nejčastěji kombinují různé technické přístupy. Rád bych zmínil ještě jeden podstatný fakt, který je dobré nepřehlížet. Pokud chceme být skutečnými mistry v oboru, musíme vědět, kdy neobchodovat. Trhy jsou zrádné a dokáží poměrně krásně nadělovat zisky, ale na druhou stranu strestají každé obchodníkovo zaváhání. Úkolem tohoto principu je odhalit falešné příležitosti, které by nám přinesly zbytečné ztráty. Obchodníci tento princip často přehlížejí. Naprosto ztrácejí trpělivost a chtějí obchodovat za každou cenu, i když nejsou proto vhodné podmínky. Pro některé obchodníky je výhoda výběr vhodného trhu a obchodního času. Každý trh má jinou charakteristiku, jinak se hýbe a je různě dravější. Je nutné přizpůsobit trh obchodníkově povaze, tak, aby se obchodník cítil komfortně a dokázal správně identifikovat příležitosti. Trhy jsou ve vybraných obchodních hodinách aktivnější a nabízejí daleko lepší obchodní příležitosti. Je proto dobré obchodovat pouze v těchto časech, kdy jsou naše šance nejvyšší. Osobně považuji za nutnou součást edge řízení rizika. Pro burzovní začátečníky znám jedno skvělé cvičení na pochopení edge právě z hlediska řízení rizika. Jádrem tohoto cvičení a vůbec jeho podstatou je zákon pravděpodobnosti.
Ukažme si to na hodu mincí. Při hodu mincí existuje stejná šance, že padne pana, jako že padne orel. V našem případě, v případě obchodování na burze, budeme uvažovat směr pohybu trhu. Nahoru nebo dolů, long nebo short. Dejme nyní stranou všechny možné techniky vstupu do trhu a uvažujme, že bychom vstupovali pouze na základě hodu mincí. Když padne pana, vstupovali bychom long, v opačném případě bychom při orlovi vstupovali short. V delším obchodním horizontu dosáhneme podle zákona o pravděpodobnosti 50% úspěšnosti našich vstupů. Pokud dokážeme správně řídit riziko, což v praxi znamená, že průměrně budou naše ztráty menší než naše zisky, bude nám bohatě stačit 50% úspěšnost a z dlouhodobého hlediska budeme vydělávat. Primárním předpokladem úspěšné aplikace tohoto principu je konzistence. To je pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se hezky.